Zdeněk Kolář dokázal poprvé v kariéře projít do finále kvalifikace na US Open, když porazil i v přerušeném zápase brazilského soupeře, tak Zdeníku, jak chutná postup poprvé do finále? Tak je to super, jsem za to velice rád, že se mi to povedlo a hlavně s předvedenou hrou jsem maximálně spokojený, takže určitě si toho moc vážím. To vaše utkání se odkládalo ze včerejška, pak ho znovu přerušil déšť, tak bylo náročné se vypořádat hlavně v hlavě s těmi okolnostmi? Tak jediný včera bylo takový, že se furt čekalo, ale pak ono vlastně pořád přede mnou ještě se hrál včera ten zápas, takže to bylo takový, jakoby, že člověk čekal dlouho, ale čekal by, kdyby nebyl déšť včera, jo, až pak vlastně tím deštěm se to trochu posunulo, takže pak nás poslali, ale ve 6:45 vlastně na hotel, že můžeme odjet, tak to bylo takový jediný a vlastně, že tu člověk čeká celý den a pak ho dají v 10 ráno hrá, kdy člověk musí pak další den hned v 6 hodin ráno vstávat po celým dnu čekání, tak jediný tohle, ale jinak jsem to nějak neprožíval, prostě stejně to člověk nezmění, neovlivní. A těžko říct, ono vlastně do toho přerušení jsem měl 2-3 a soupeř měl vlastně výhodu breaku, ale byly tam prostě vyrovnaný gemy, vyrovnaný dlouhý, takže to bylo prostě takový nahoru dolů pořád a po té pauze vlastně se ta hra vrátila poměrně v podobných kolejích, kdy vlastně taky ty gemy byly dlouhý. Já jsem ho tam vlastně, myslím nevím ani, jestli bylo 6-3 nebo 6-4, nevím, ale taky jsem pak zvládl 3 dlouhý gemy, zhody, výhody, jo, takže vlastně ono ten celý první set byl takovejhle, ale pak si myslím, že jsem byl lepší, pak začal dělat nějaký chyby, tohle, já jsem hrál poměrně solidně tohle, snažil jsem se nekazit, rozběhat ho a to poměrně fungovalo. Ve finále kvalifikace, pokud Kuba Menčík dotáhne ještě svůj přerušený zápas, tak na vás bude čekat právě on, tak to finále kvalifikace první asi nemohlo být pikantnější, pokud na ten český souboj dojde. Jo, tak jak jsem říkal už několikrát, jestli hraju s cizincem nebo s Čechem, já to neprožívám, prostě soupeř jako soupeř a to je možná takový sledovanější pro diváky, ale já to nějak oproti jinému zápasu zvláštně ať nevnímám a připravím se na to jako na každý jiný zápas a myslím vlastně, že má ještě přerušený, takže pořád ještě to Kuba musí dohrát, samozřejmě bylo by to super, kdybychom si zahráli spolu. Na druhou stranu je škoda, když to druhé je tak velký, takže ve finále vlastně jdeme na sebe, jo, že nebo jdeme, ještě nejdeme, ale pokud to Kuba dotáhne, tak budeme rád spolu, tak je to na druhou stranu tak na tohle trošku to, ale prostě takovej je tenis, takovej je los a já se na ten zápas připravím tak, jak jsem zvyklý, nejlíp, jak budu moct a budu věřit v sám sebe a ve svůj výkon a věřit, že to bude stačit.